Vynikající. Jo, skvělý šéfe. A to je jen ochutnávka. Mám celou zásilku kamerunských kousků, kterou ale celníci zabavili. A vy, hoši, mi ji vyzvednete. To máme jako krást doutníky? Něco se ti nelíbí? Za kvalitní kuřivo nám zákazníci v nočních klubech královsky zaplatí. Ale i tak mi to přijde, nevím, druhořady. Věděl jsem, že tobě to myslí. Nic ti neuteče. Druhořadost je přesně ono. Tak to má aspoň vypadat. Doutníky jsou jen zástěrka pro dodávku. Pašované diamanty jsou schované v bednách a federálové je neobjevili. To krademe diamanty od federálů? Žádný strach. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Já teď musím za starostou do jeho oblíbeného pánského klubu. Domluvte se, jak to uděláte, ale ty doutníky chci mít tady, než někdo objeví, co v nich skutečně je. Je to jasné? Jasný, šéfe. Výborně. A nevypijte mi všechno dobré pití. Ty jsi o tom věděl? Včera jsme to se šéfem řešili. A máme plán. Neříkám, že dokonalej, ale smrt nám snad nehrozí. Doufám. Máme uvnitř nějakou krysu? Ne. Jsme na to sami. A bude to drsný. Ty doutníky jsou v bednách, v přístavu. Do hajzlu. Tam se to bude hemžit hlídačema. Jo. Násilí nám nepomůže. Musíme na to chytře. Takže ukradneme náklaďák celníků a vklouzneme tam. Kriste, pane. A toho chudáka řidiče zabijem? Ne. Jen ho vystrašíme. Potřebujeme jen jeho papíry. Přesně tak. Aspoň nemusíme ještě uklízet mrtvolu. Pojďte. Snad u doků narazíme na nějaký náklaďák celníků. Dobrý, Tome. Jo. Jen se tomu snažím přijít na klub. Nemáš proč. Šéf po nás chce práci a my ji odvedeme. Prostě mi to přijde zbytečně riskantní. Nikdy by kvůli diamantům. Jestli nás chytnou, bude to na kolik let? Tak se prostě nesmíme nechat chytit. Ne? Jo. Výbavu na dnešní akci jsem zašel kousek od přístavu. Jestli chcete něco speciálního, zajděte za vinným. Já chci akorát panáka. Pro Kristovy rány, Pauli, aspoň jednou to zkus bez chlastu, prosím. Dneska to bude nebezpečný, Tome. Vezmi si cokoliv. Pamatuješ, když jsi začínal? Vybíral v obchodech, mlátil grázlíky? To všechno už je včera, co? Práce je pořád stejná, Viny. Mrtvej chlap je vždycky mrtvej chlap. Ale jen si to užívej. Celý život jsem chtěl patřit k hlavounům. A teď to jsme my. Žijeme svůj vlastní sen, Tome. Lepší to bejt nemůže. Na to nezapomeň. Tak pojďte. Nechceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraje s tím kvérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně?
Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, Hovada. Vy dva, Idon, si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracený pitomče. Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne? Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morela. A za to žádný lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi nákladák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Já jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě.
Zaparkuj tamhle, Tome. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce vřídla. O to se neboj. Vím, kdy co vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej, ty vole, počkej! Jdeme! No jo, Kriste, pane. Máš tam vzadu pohodlí, Tome? Co tak asi sakra myslíš? Tak jaký je plán, až se tam dostaneme? No nevím, prostě najdeme bedny z Kamerunu nebo z nějaký jiný řitě. Prostě ty doutníky. A víte, jak je to tam velký? Klídek, teď v noci tam bude pusto. Budem to mít celý pro sebe. Máte papíry? No jo, sakra. Píte, máš ti papíry? V palubce. Co to bylo? Co bylo? Tady to je. Tak fajn, jeďte, ale dneska je rušno, tak jestli vůbec najdete flek. Slyšíte to? Je tu lidi jak sraček. To zvládnem. Jen budeme muset improvizovat. Já nejsem žádný improvizátor, Samé. To přece víš. Se couráte. Tohle zboží musí být do rána nachystaný. Jo, omlouvám se, nemohli jsme najít papíry. Ale už je máme. Tak nám ukaž, co máme dělat. Jsme noví. Noví jsme tu všichni. My ostatní ale víme, v kolik se chodí do práce. Pojďte za mnou. Tak fajn, Tome, je to na tobě. Vlez do skladiště a zjisti, ve který bedně jsou ty diamanty. OK. Na všechno tady mají záznamy. Tak se jim v nich prohrabi. Hledáš kamerunský doutníky, co dorazili na lodi jménem Bohemia. Ta připlula v úterý 23. Jasný? Jo. Nenech se zahlídnout, ani chytit a přijď, až budeš hotový. Federálové dneska makají přes čas. Jelův kupce hoven bych našel s nás. Hledáme prostě cokoliv nezvyklýho. Nemáme šanci všechny ty bedny prohledat. Ani za týden. Tak dostaneš celou cenu za týden. Přestaň mluče. A hele, tohle bodne. No tak, chlapi, pohněte s tím trochu. Jakmile skončíme s těma malýma bednama, vrhneme se na ty velký vedle. Prachy platí federálové dobrý, ale jinak jsou to hovada. Já
já už prolezl snad s tou bubenem. Jak já jsem kurva potáhnej. No ale... Zajímavý. Zajímavý. Tohle mi je k ničemu. Sakra. Je to tu obrovský. Je to tu obrovský. Tak to máš štěstí. Můžeš je prohledávat celou noc. Vždyť jich jsou stovky. Bude hele, tohle bodne. Ah!
tady nic. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Do hajzlu. Slyšíte to? Tak fajn, Tome. Šlápni na to. Jedem, jedem! Sakra, Tome, tady je to fakt nepohodlný. Skrz bránu. Koupání ve skladišti celní správy. Podezřelí ujíždějí v nákladáku celníků. Okamžitě všude zátarasy. Teď už budou na cestě, cajtist! ...celýho města. Takže by to chtělo zmizet. Šlápni na to, Tome. Další stanoviště! Vezmi to oklikou, Tome! Vidí někdo ten náhladák? Ozvěte se a je to tady! Sakra! Další stanoviště! Vezmi to oklikou, Tome! Myslím, že jsme jim ujeli. Jo, doufejme. Co jsi tam v tom skladišti dělal? Už jsme mysleli, že to vzdáme. Bylo to jak v bludišti. Je zázrak, že jsem to našel. Příště musíme na něco podobného, s lepším plánem. Zajistit si informace. S lepším plánem? Zboží snad máme, ne? To jo, ale příště. Příště co? Necháme tě to celý schválit, protože na tyhle věci ty jsi machr? Kurva, chlapi, zavřete klapačky. Musíme do skladiště dojet bez cajtů za prdelí. Jasně. Diamanty máme, šéf bude mít radost. To jediný je teď podstatný.
Aby se mi zaplatilo to dnešní vláčení, Beden, musely by ty kameny být velký jako moje koule. Jsi řídil mě jako troškář? Jsi řídil i jako troškář? Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo. Jo, ale pár těch Beden je rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. To nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Pane bože. To je Fett. Jseš si jistý? Jo, jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty Bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Kde jsem Don? Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božsko. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo, budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna Bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty Bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se.
Zatraceně. Už to má plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak v oba schně v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Co je to za banku? Grand Imperial. Na hranici North Parku a centra. Jo, tam jsem byl. Kdysi dávno. Ochranka se do ničeho nepustí. Snadno se dostaneme pryč. Za přepážkou nikdo nebude klást odpor. Sám to ale nedám. No jo. Já s Donem ve Fetu fakt nepojedu. Obzvlášť, když nás chce obejít. A vlastně nevím. Nechci zažít, co tenkrát na té ulici. Na jaký ulici? Chudák holka. Hořela mi před očima, protože se jenom blbě připletla do cesty. Byla prostě v blbou chvíli na blbým místě. Skurvená smůla. Jenže tahle smůla se na nás lepí. Říkám ti, Tome, tohle je dokonalý. Neříkal bych ti o tom, kdybych nevěřil, že tohle je naše výhra. To se uvidí. Nic ti neslibuju, dokud neuvidím co a jak. Kdyby nás zabásli, Sára se mnou končí. Musíš se starat o rodinu. To chápu. Ale pomysli, co by jim to přineslo. Bacha, kámo. Vstupuješ na neprobádaný území. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělá. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Ale když tohle vyjde, třeba to bude stačit, abych se usadil. Kdo ví? Ty nejsi na rodinný život, Pauli. Do půl roku by si prohnal z nudy kulku hlavou. Pane bože, jak já bych to nejradši zabalil. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny a já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhejbat, jinak jsem mrtvý. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. Zkusíme něco velkýho. Vím, že je to iluze. I to poslední hovno mezi gangstry sní o poslední velký akci. Ale kdyby to vyšlo, mohl bych si třeba otevřít malou pizzerii nebo tak něco, chápeš? Jasně. Ale jestli do toho půjdem, nejdřív počkáme, než se všechno sklidní. Takže už se zaháčkoval. Možná.